Takže čus lidi, vítám vás u nového videa. Dnes to není svizá, protože dneska chci natočit speciální video. Nemusíme točit totiž jenom furt fizo, můžeme si dát i nějakou oddechovou nebo trošičku víc hru, která nás víc naštve. No a jmenuje se Diab.io, kdo ji zná, tak určitě ho musí bavit, protože pro mě je to taková hra oddechovka a pro ty, co ji neznají, je to hra, že máte různé tanky nebo tanky. Dá se říct, že takovýhle různý děla, máte kuličku modrou a na tom jsou různý děla. Jenomže vy začínáte s touhletou a můžete si vyrábět různý děla a takovýhle věci. To poznáte ve videu, takže si užijte video a začínáme. A uvidíme se po videu. Bye.
What?
čo to... Apollo 69. Apollo 69. Apollo 69. Apollo 69. To jsem se bál. To jsem mám bát jako kdo. To zabiju, odělám, nevydělám. Protože tady máme poslední hru. Takže se začínám trošičku snažit. A už nezemřem.
teďkon už nesmíme zemřít, opaž. No, jestli zemřem, tak jako... Nevíde zase další týden video. Protože já se tak naštu, že týden nevíde video. A mě to natáčení na YouTube baví, já mám za 3 milion odběratel. Když tak, ten jeden odběratel. Taky úžasný od vás lidí. Nevím, kdo to tam vůbec dal. Vůbec to nevím. Ale je od vás fakticky úžasný, že jste mi dali i jeden odběr. Což za to vám hrozně moc děkuji. Za jeden odběr. Vám opravdu moc děkuji. Že jste mi tam aspoň dali ten jeden. Když nevím, kdo to tam dal, ale to máte jedno. Hlavně, že tam mám nějaký odběr. Což je pro mě taky podsta mít jeden odběr. Svizo video určitě vyjde. Tohle je jenom takový speciální video, jenom abych vám ukázal, co hraju, když nehraju zrovna Fizo. A když tak dneska hraju Češi, takže půjdete fandit. Jestli nepůjdete fandit, tak Češi prohrajou. Všichni, co uvidí, teď ještě před tím zápasem video, musí jít fandit, jinak Češi nepostoupí, protože prohrajou. Hrajem proti Turkům. Nejsem jenom rybář, jsem i fotbalista, fotbalu fandím, takže jako by to chtělo, abyste šli fandit. Protože bez vás, bez fanoušků, nevyhrajem. A fanoušci, ty opravdu fanděj a já chci fandit, aby jsme vyhráli. Takže uvidí tohle to video, tak vám říkám, že musíte jí fandit, protože jinak to nevyhráme. Poslední hra, no a nějak v klidu to tady je všechno zatím. Což se docela divím, že je to tady všechno v klidu. No ty jsi někoho zabil, tady to je nějaký divný server. Já tady z ničeho nic někoho zabil. No a teďkon jsme našli tu nejhorší věc asi na tomhle tom. Na! Chcípni! Na! Já jsem to zakřik. Řekl jsem, že je to klidný a začalo se to tady trošičku hroutit. Chtělo by to aspoň jeden rank up. Tak, 26. level. Já nechci mít 30. Ježišmarja. Tady nejsem taky na věky. Že jako by to chtělo ten nový level. Na mě to tam vyhrál nějaký vyžírka. No a kde se na něj kouknout? Hezky zjišíme plyn. Hezky ho zabijeme. To sice nevyhrál, ale zabít ho můžeme. Tak aspoň něco. Šup do něj. Musíme jí zlikvidovat víc než jenom jedny. Jdou všichni po mně, proč? Sakrem, jdou všichni po mně jenom. Teď já ničím vyznamenaný nejsem, tak jako nemusíte jít vůbec po mně. Tak hezky odeženem. Já štěpám jde dolů, jdeš k zemi. Jako k zemi, jako že chcípneš, nebo já chcípnu. Málo hápek. Málo hápí. Move. To je komentovaná se nám docela daří i, že snad se nám to podaří. Možná komentovaný by to mohli jsme vyhrávat, komentovaný. Když tak na Fizzle jsem nebyl hrozně moc dlouho, což se vám opravdu omlouvám, protože mám práce s povinností, škola, domácí práce a tak. Takže na Fizzle jsem nebyl, potom jsme o víkendu byli jakoby, dalo by se říct, že na dovolený v Třeboni. No a
tam jsme jezdili na kolách, takže vůbec jsme tam neměli třeba mobil nebo takhle něco, vůbec nic, takže já se s vámi budu loučit, protože mě zabili. A já si myslím, že by to mohlo být všechno, nevím, co bych jsem vám ještě měl říct. Jo, asi tak všechno, fandíte Čechům a zatím čau čau.